Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Krásný čtvrteční podvečer ze studia 1 Českého rozhlasu Ostrava. Je tady další pokračování klubového pořadu Harenda Live. Dnes přijala pozvání z Opavy kapela Osolto a budou hrát ve složení bicí nástroje Daniel Hrbáč, basová kytara Libor Horák, kytara Jan Kohoutek a zpěv Kamil Stoklasa. Osolto Hendrix. Že dneska cítím plný skvěl s námořnickou čepicí, mokrý jak pes, s pádlem kráčím ulicí, jak včera, tak i dnes. Já mých pět zauzlených strun Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu Live. Jenom připomínám, že kromě toho, že jsme on air, tak jsme i online. Teď jsem chtěl říct inline, ale na kolečko Hybruslich tady není nikdo, takže to je všechno v pořádku. Dneska pořádáme opavský večírek. Pozvání přijala kapela Osolto. Zdravím, kluky. Zdravíme diváky a posluchače. Až někdy za 30 let nějaký
encyklopedik bude kreslit ty pavouky, jak se kapely prolínaly v Opavě, tak někdy třeba v roce, já nevím, 2021, ty pavouky kapel Busta Grande a Psychonaut se potkají v jednom bodu. Co tomu momentu předcházelo? No tak já jsem měl původně kapelu teda Psychonaut, která se rozpadla a kluci měli tu kapelu Busta Grande, jak jsi již říkal. Takže já jsem vlastně mezi klukama taková jakoby poslední náplavka. My jsme se seznámili ještě v době, kdy covid lidi zbližoval, vlastně někdy v první vlně, takže fungujeme cirka za chvíli, to budou asi 2 roky. To je asi tak jako takhle. Ryze covidová kapela. Takže jste se během covidu zbližovali na zkušebně, předpokládám, koncertů asi tak, moc nebylo. V začátku to bylo takové to dobrodružství s respirátorama. Jak jste se potkali hudebně, názorově, protože Psychonaut a Busta Grande přece jenom jsou party trošku odlišné, nebyly tam nějaké takové jakože názorové nedorozumění? Začínalo se na téma vlastně kapely Busta Grande, ten styl mi až tak moc neseděl, to bylo příliš takhle metalové, já jsem raději v takových těch molových, ponurých písních, takže jsme to začali formovat do tady tohohle stylu. Takže teďka kapela vyhověla tobě a příští rok třeba přejdete na nějaký doom metal, takový temnější. Jako může být. Dobře, tak přestaneme spekulovat o tom, jak bude kapela hrát příští rok nebo za 2 roky a dáme si rovnou teď další písničku z repertoáru kapely Osolto a ta se jmenuje Slzy. Zase kou
Posloucháte Český rozhlas Ostrava, klubový pořad Harenda Live s živou kapelou, dneska z Opavy, s kapelou Osolto. Tlustý chlapec rytmus dřel, já lehce stepoval, bych tam tak trochu zaslech. V té předchozí písničce řekl bych, že jste se potkali přece jenom hudebně, žánrově v nějaké kapele. Řekl bych, že pražský výběr asi bude ta... Ta straka v hrsti, no. Ta straka v hrsti. A řekl bych, že i to kytarové solo byla taková drobná reminiscence na tu píseň. Pletu se? Úmysl tam není, ale tak... Nebyl tam úmysl? Tak to si ještě poslechněte. Jako to. A čekal jsem, kam se to bude vyvíjet, ta melodie, a zajímavě se to prolnulo. Dobře, pryč od pražského výběru, pojďme k Osolto. Jak fungují písničky, jak vznikají? Kamile, ty jsi autorem všech textů. Jak to máš? Potřebuješ už slyšet tu hudbu a necháš se inspirovat, anebo prostě napíšeš text a kluci... Přesně tak, kluci jsou občas na zkušebně sami, vymyslí nějaké motivy, nějakou jakoby skladbu a vlastně já to potom poslouchám doma a díky té náladě si vlastně až začínám utvářet vlastně o čem by ta písnička měla být a pak to jako začnu textovat a frázovat, takže asi takhle. Vesměs skoro všechny písničky takhle. A kam chodíš na nápady? Máš nějaké místo, kde se zavřeš, anebo prostě to může být kdekoliv, prostě přijdou nějaká slova a hned to napíšeš? Tak jasně, takže je to samozřejmě tak, jak všichni vlastně z přírody a takhle, z okolí, z lidí, ale vlastně ta práce, tu, kterou dělám, kde nad tím bádám, tak mám doma takový svůj kutloch, kde můžu i kouřit a pít si, takže tam to potom jakoby všechno balím do sebe a tam to vzniká. Necháš na sebe působit prostředí a látky všelijaké a pak z toho vypadnou nějaké texty. Dobře, protože máme té hudby dneska opravdu hodně, tak si dáme rovnou dvě písničky a ta první se jmenuje Černá díra a druhá Berani. Osolto. Píše
má drahá, nechme se zoubeřejí a řekou boty nechme plout, a když je rozdělí delta v údolí, stejně se v moři na zrcadle potkají. Pár beranů bosí do cíle, který je stáhnou po větru vlečku na míle. Závoj špinavý po věčných rejích, partizáni za stromy v akátových alejích, a tam dáme si velklín, suchý jak pod střechou.
Milí harenďáci, vy on air i online posloucháte Harendu Live, dneska s opavskou kapelou Osolto, která předpokládám, protože situace tomu už celkem nahrává, se bez tak vydá letos na nějaké nekonečné turné po českých, možná i evropských klubech. A zcela jistě si zahraje na nějakém letním festivalu. Tak máte to, kluci, nějak už vymyšleno? No, jak říkáš, no, teď se nedalo moc nikde hrát, ale co já vím, tak jsou předběžně domluvené zatím dva koncepty. Jeden v Brně a jeden u nás v Opavě, v Odboji, ale to bych spíš, jakoby, aby si by to Libor mohl upřesnit. No, v Brně, to je Rusty Nail, tuším, že 23. dubna a Odboj patrně v květnu, protože se nám zkomplikovalo datum, takže uvidíme, no. Jako teď je to složité, takže... Nějaký letní festiválek zatím? Zatím ne. Dobrá, kluci, kolik vlastně jste stihli, vy jste vydali v loni album? No, takový demosnímek, aby se mohli orientovat i novináři a kluby, ať máme vlastně co nabídnout, jako co hrajeme. Jako, album se tomu nedá říct, prostě. Je tam 6 věcí nějakých. Počítáte s něčím třeba eventuálně v dohledné době, že byste do něčeho šlápli a vydali plnohodnotné album? No, letos to nevypadá, spíš jestli bychom něco nahrávali, tak asi příští rok bychom zase udělali třeba nějakých 6 písniček, hodili to na ten Benzone, kdo teda by si chtěl nás poslechnout, tak na Benzonu jsme. No a uvidíme, jak to celé bude, no. Jasně, před námi je poslední písnička, která se jmenuje Orlík. Našimi dnešními hosty v Harendě Live byla opavská kapela Osolto. Já vám děkuji, pánové, za návštěvu, bylo to velmi příjemné. Těším se na nějaké další setkání vašeho nového alba. Milí harendáci, vy se mějte krásně a příští čtvrtek u Harendy Live zase ahoj. Taky děkujeme posluchačům. Z osla do betonu krusty.